Takže lidi, dneska vás vítám od dalšího videa a půjdeme se podívat na Ivana Lutáka, takže zatím čau. Hej, tak já vám ho teda jako ukážu a potom budeme natáčet, můj kameraman bude natáčet, ok? Takže zatím čau, já vám ho ukážu. Ivane! Tak a to by bylo z dnešního videa všechno. Zatím čau.